Are you serious? Wow. EA Sports. It's in the game. Takže čau lidi, moje jméno je Mara.cz, a.k.a. MaraTube, a tohle je druhé odvírání pytlíčku. Jak můžete vidět, tak je tady nějaká akce, máme tady mega pack. Už je jenom 8 hodin 39 minut a pár vteřin do konce. On tady bude jenom prostě tu omezenou dobu, takže mám ušetřených 70 tisíc, takže si budeme minimálně dva odevřít. Takže jdeme na to. Takže první pytlíček. Wow, těším se včera po Dimariovi. Co tam bude, prosím něco dobrýho. Už se to točí. Wow, co tam je? Rosický, Tomáš Rosický, Arsenal. Miller. Wow, Onchoa. Tyjo, Onchoa, tak tyjo, za co on to hraje? Ukaž nám svoje tajemství, za co on to hraje. Se pak podíváme, ale tyjo, vím, že to je dobrý vengař, tam je Vargas, a Gomez, no. No, že by tam bylo teda něco sou 8, tak to mi teda nepřijde, ale tak. Takže, no, dobrý, no, jako je to docela dobrý, no, takže já to uložím všechno. Save all in a clap a jdeme na pytlíček číslo 2. Uf, jdeme na to. No, takže co na tomhle pytlíčku bylo dobrý, řekneme si to. Onchoa, co mě překvapil, tam byl prostě Onchoa, to bylo dobrý, no, a tak ten Gomez, no. Prosím ty bože, tam je něco lepšího. Oh. Jdeme na to. Wow. Viděl jsem dobrou kartu. Viděl jsem Buffona. Tady je. Vůbec na to nebudu koukat. Jo! Are you serious? Jsou tady dvě karty, je tady Joe Hart, jo, Eto. Wow, Buffon. Oh. No, tak tohle je dobrý pack. Takže máme tady Cardoza, Ferci, Ba, Buffon. Celkem dobrý pytlíček, no. Rozhodně je lepší než tamten, ale jsou tady dva brankaři, takže určitě oba prodám, protože mám Petra Čecha, no. Takže asi tak. Takže si to uložíme a půjdeme dál. No. Uložíme si to, tak. Takže teď jste mohli vidět takovej malej cut, kdy jsem odevřel dva pytlíčky a nic moc v nich nepadlo. Teďka už mám 22 tisíc, skoro 23 tisíc a půjdeme si odevřít Premium Gold Packy, asi 3, máme přesně na 3. Takže jo, vrhneme se na to, doufám, že nám něco padne, ale FIFA nás opět nepotrojí. Takže první pytlíček, First Pack. Prosím. Dobře. FIFA, nemám tě rád. Máme tady Suareze, Sivoka, Diop, Kitty a smlouvy, no, tak aspoň se to hodí, takže si to uložíme. Uložíme si to a jdeme na další. Teďka, co bych mohl udělat, jo, takže jo, napiju se předtím. Doufám, že mám dobře ze štěstí. Prosím. Yes! Ano, konečně se na mě FIFA taky už nezlobí. Co nám nemohlo padnout? Konečně padl nám taky nějaký hráč z Real Madridu a padl nám nikdo jiný než Varan. Podívejte se na tu rychlost, jo, kde jí má. Jo, speed, nikdo to nevidí. To je jedno, ale je strašně rychlej. 81, quarterback, zrovna se mi hodí do týmu. Teďka se mi totiž, jo, stalo, že můj quarterback dostal červenou kartu a prostě mu nechce zmizet, takže nevím co s tím, takže jo, jasně, tady to prodáme. Ale Varan, nice, to je hodně nice, to je dobrý. A jdeme na poslední pytlíček. Nejdeme na poslední pytlíček, asi někdo něco koupil. Takže čekejte, 7 000, 14 000. Prodáme si ještě nějakýho hráče a půjdeme si odevřít dva pytlíčky.
Takže počkejte. Když dáme transfers, dáme teda, prdlej, dáme si klub. Dáme si ještě někoho. A potřebujeme 7, co máme 14, 15 tisíc, máme 13, no, takže si prodáme něco v hodnotě 1500 a koupíme si dva pytličky. Takže si prodáme tady toho za 300, takhle. 14 tisíc už máme, prodáme tady toho Diopa, tady Suareze, nějakýho neznámýho. A Sivoka neprodávám, nechávám si Čechy, tak prodáme ještě tady Dune Hemlela, vole. A tady Jarmatu, nebo jak se jmenoval. Tak máme 15 tisíc. Přelním si webku, tak. Co to bylo? No, to je jedno. Nějak to se to spavilo. A půjdeme teda do storu a koupíme si ten pitíček krásně za 7 tisíc. Takže jdeme na to, takže odvíjáme ho 3, 2, 1, teď. Prosím, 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 máte tam něco dobrýho? No, co to jako je, nějaký vůdes? No, takže tady to si uložíme. Tady to taky a zbytek prodáme, no. No, prdle, tak zbytek prodáme, no. Tak a prosím, poslední pytlíček tady máme. Máme tady poslední Asi si zase nedokoupil hráče, protože naskočilo mi dalších 13 tisíc. Are you serious? No, co uděláme znova? Prodáme dalšího hráče. dáme si klub. Prodáme nějakého dalšího random tapeka. Doufám, že ještě budu mít nějakou na prodej. Koupíme si další dva pytličky. Takhle to mi teda vychází zatím, no. Dva pytličky ještě koupím. Počkej, takže prodáme si teda... Jo, prodáme si tady toho. Má červenou kartu, prodáme ho prostě. Máme 14 tisíc. A prodáme ještě... No, prodáme tady toho Kolmana českýho. Mám stejně Petra Čecha, takže tak. A tady... Tady, no, počkat, no, koho bych mohl tady toho třeba prodat. To je jenom za stovku. A víte co, prdíme na to, nebudeme sbírat žádný Čechy. Hezky tady prodáme tady toho Nimanda, tady je Sivoka. Tak, a hnedle máme opět na další dva pytlíčky. Přehodím tady webku, sakra, co se mi zase stalo. Tak dáme si store ještě. A jdeme na další otvírání, takže se dobereme další pytlíček. Kterém bude Ronaldo. Are you serious? Wow, yes! A máme tady Mertesakra jako quarterbacka, takže druhý quarterback, tohle ovšem lepší. A máme tady ještě Matiče, což je quarter defensive mid a toho asi prodám, ale... Hodně nice, takže si to všechno uložíme samozřejmě. Jo, penízky si prodáme. To je jedno. A koupíme si poslední pytlíček. A v poslední pytlíčku máme... One Free God, což je Unlocked. Nějakej, co to je? Něco, co máme tady? Máme tady Pikého. Což je můj druhý piké, který ho prodáme a bude mít za ně zase brachy. A co je tady, to by mě zajímalo. Nějaký unlock one free gold pack. Což by se docela hodilo. Je tady Santon ještě. Tady to prodáme. Tak. Já si teda zkusím všechno uložit, nebo tady to zkusím se pát, co to dělá, jako. Když dám random item. No, tak chci já všechno uložit. Jo, Pikého. Tak Pikého prodáme. Za kolik se prodává Piké? Dáme ho za těch... Za... No, pak se na to podívám. Teďka nevím, za kolik se prodává. Pak se na to podívám. Ano, vím o tom. A mně... No, mně to se zdá, že bychom mohli mít...
Jeden pytlíček zadarmo, ne? Zlatej. Je to tak a máme jeden pytlíček zlatej zadarmo. Takže jdeme na to, poslední pytlíček. You still have Agnesin item. Ne, tak počkejte, tak já si to. Já si teda u toho pikého nějak teda střelím. Střelím toho pikého. Počkejte chviličku. Dám ho teda na prodej. A dám ho za... Za kolik ho tak mám dát, tyjo? Já ho dám, buy now ho dám za 35 tisíc. A dám ho od 30 tisíc na příhoz, na 30 tisíc na příhoz, takže jo. A já si teda půjdu odevřít ten pytlíček zadarmo a doufám, že v něm bude něco dobrýho. Jakože fakt nás potkali hodně dobrý karty, odevírám ho. Nevadí, už tam nic dobrýho si myslím nebude, no. Aspoň smlouvička hezky. No a já doufám, že se vám teda tady to video celý líbilo, pokud jo, určitě zanechte palec nahoru, pokud mě nemáte subscribe, tak subscribe. A já se budu těšit u dalšího odvírání klíčku či jiného videa zase. Čau! A dej like!